prezentaci naší Carmen v češtině. Tak i vy, jsi zklamaná nebo jsi potěšená? Dopadlo to dobře? To je krásný slavík a nejkrásnější možná. Ale Jirka ti tam nějak něco říkala, proč se na vás čekala, to skoro vypadalo, že tam máte nějaký vyřizování takový, manažerský, tam v té státní opeře. To nevím. A jak se rozhodla, protože po slavíci ti nabídl Jirka, že ho můžeš jako pustit k vodě, co by manažera? To se uvidí. Takže o tom uvažuješ, že bys jako třeba změnila manažera? Ne. A co tě čeká teda v lednu, mi řekni, kam se chystáš, co pracovně novýho bude? Bude toho plno, ale co to bude, to nevím. Vždycky každopádně a potom taky turné. Ale muzika asi ne. Takže tu monolízu ne? Nevím. I vy nejsi těhotná? Ne, nejsem. Ale chtěla bych být.